40 tisíc korun. Bylo hrozný, jako za náma tam vlastně fakt dva celý dny nikdo nepřišel. Smoothie z pekla a Aneta Kratochvílová. Začíná další díl Smoothie z pekla a máme tentokrát Survivor speciál. Ty vlastně jsi dneska první host, který to s náma tak jako vykopne. Je tady s náma Adéla Krejdlová, ahoj. Ahoj, moc si zdravím. Hele, já ti v rychlosti řeknu, co tě čeká. Co tady zažijem spolu za půl hodinu. Mám pro co tebe... mi nemine. Přesně. Mám pro tebe několik otázek a tvým úkolem je buď odpovědět a pokud neodpovíš, tak si tady vyberem z tohohle stolečku. Já ti vyberu, co si tam dáme, no a na konci to smícháme všechno s vodou, budeš tam smutný a budeš to muset vypít. Mňam. Máme tady samý dobroty. Ale co bych za to na ostrově dala? Takže... je tady jídlo, takže na druhou stranu dobrý. Jdeme na první otázku. A ta se nebude týkat Survivor, začneme trošku jinak. Ohodnoť sama sebe v rámci atraktivity od jedničky do desítky. 7. Ty vado, a měla jsem říct ne 7, to je totiž takový zlatý střed, ale dobře, dobře, to je moje chyba. Beru to, že jo. Tak, druhá otázka je, jestli jsi dostala nějakou, nebo měla jsi vlastně nabídku na nějakou částku za Survivor a jestli jo, tak kolik to bylo? Určitě, jako v celý náš kmen Titánu, tak i samozřejmě lovci tam šli za nějakou částku a my konkrétně u Titánu jsme tu částku měli všichni stejnou. Mm-hmm. A teď je otázka, jestli řekneš, kolik to bylo, pokud ne, tak musíme dát nějakou ingredienci. Přesnou částku? Přesnou částku. A takhle, ještě nevím, to pozor možná pro tebe, protože vím kolikrát, že to je nějak jako smluvně zavázaný, tak pokud by bylo, tak je lepší si tady dát nějakou ingredienci. Je to smluvně zavázaný, takže jenom prozradím, že máme všichni stejně, takže čekám mě ingredienci. To bylo rychlý. No hele, takže vybereme na začátek tady vajíčkovou pomazánku. To je jak bagetovou, s těma make-upama. Bagetová. To vypadá dobře. Ne, já mám ráda docela vajíčkovou pomazánku, tak uvidíme, s čím to pak na konci bude. Ale ne s vodou, viď? Poctivá. Tak jo, takže. Mňam. Kdo ti v Survivoru byl nejmín sympatický? Kdo ti nejmín sednul? U nás kmenu to byla Denisa. OK. Easy. Tak, teď se přesuneme na Instagram. Mm-hmm. Použila jsi někdy na úpravu svých fotek takový ty aplikace, co, já nevím, bělej zuby, zužej, vybarvěj něco ano, a tak? Ano, samozřejmě. Okay. Jako 90% holek, 95% holek. Šla jsi do Survivoru z velké části kvůli třeba popularitě na Instagramu? To vůbec ne, to určitě ne, protože si myslím, že kdybych tam kvůli tomuhle šla, tak bych se tam fakt držela zuby nechty a chtěla bych z toho vytřískat, jak se říká, to maximum. Mm-hmm. A šla jsem tam fakt z toho důvodu, že mě tady ta show strašně dlouho zajímala a zkrátka miluju Survivor, ale bohužel se tam prostě setkalo spoustu nemilých věcí, které pak udělali to, co udělali v celku se mnou, s mojí psychikou. A už prostě jsem z toho byla taková smutná, přišla, takže, ale bojovala jsem do poslední chvíle, takže dělala jsem, co se dalo, ale určitě to nebylo kvůli Instagramu, šla jsem tam z toho, že jsem to chtěla vyzkoušet a že tu show mám ráda. A ty jsi tam byla 4 dny, 3 dny? 5 dnů. Pět dnů celkově, OK. A i po těch 5 dnech ses jako nějak třeba cítila, že tě nebylo dobře? Jakože i takhle krátká doba může způsobit to, že ti třeba není úplně zdravotně určitě, dobře? Určitě, tam nám jako nebylo dobře po 2 dnech. To jako opravdu si to lidi nedokážou představit a každému bych to přála zkusit si to. A ne tady doma z gauče s nějakou hladovkou, kterou já jsem taky samozřejmě měla a zvládlo se to úplně v pohodě, ale tam je to úplně něco jiného. Ten stres na vás prostě dolíhá počasí. Byli jsme vlastně pořád v permanentně v mokrym, protože nám nestihlo uschnout oblečení a jenom pršelo. Bez ohně je to fakt oříšek, takže... Takže tak, no. A je vůbec jako, že když bys si představila, že tam třeba budeš, nevím, 2 měsíce, nebo jsou takový ty maxima, tak myslíš, že je to něco, co by tě třeba, nevím, poznamenalo i na strašně dlouhou dobu dopředu, že to je fakt jako záhul? Určitě, myslím si, že na 100% je od minulých účastníků, vím, že se z toho dostávali dlouho, ale myslím si, že
strašně záleží na okolnostech. Třeba si myslím, že kdybych byla u lovců, který fakt tam od prvního dne měli ten oheň, mohli si vařit, mohli tam mít vlastně spoustu nových možností, než my v našem, na našem ostrově, tak si myslím, že by se to tam dalo zvládat úplně s přehledem, aspoň v rámci možností, a že bych tam možná ještě teď byla. Ok, dobře. Tak, pojďme ještě na Instagram. Největší částku, co jsi v rámci Instagramu dostala? 40 tisíc korun. Ok. Teď je tady taková specialita a to jsou 3 sekundy, 3 otázky. Já ti vždycky dám otázku a ty máš 4 na to odpovědět. Tak jdeme na to. Kdybys řekla náhodou, kdybys jako nechtěla, tak můžu říct, že ne a jdeme na další. Tak, jsou 3. První. Jsi atraktivnější ty anebo tvůj přítel? Můj přítel. Ohodnoť svůj zpěv od jedničky do desítky. 8,5. Živí tě hlavně Instagram? Ano. No tak hele, je to zahrává. Bylo to rychlý. Jo, tak ten Instagram, samozřejmě nejenom Instagram, jsou to celý nějakým způsobem sociální sítě, jak vlastně z hlediska toho, že i zpravu Instagramy, což mi prostě mě baví, takže fakt se to všechno jako omílá okolo Instagramu, ale nejsou to jako zarytě spolupráce a reklamy, jakože to by mě asi samotnou ani nebavilo a fakt se snažím dělat spolupráce a reklamy, které mi přijdou smysluplný a doopravdy ty věci používám nebo nějakým způsobem mě to zajímá, takže. Takže, ale všechno se to omele kolem sociálních sítích, to je pravda. No tak jo. Šla bys do Survivoru znovu? Ano. Byli takhle jako bezprostředně. Jo, určitě. Jako samozřejmě už ta nabídka jako nepřijde, ale kdyby přišla, což, jak říkám, dvakrát tam nikoho určitě nezvát nebudou, po mým skvělém výkonu na sudu, tak já si myslím, že každý by to prostě přijmul. Jo, je to nová zkušenost, je to fakt zážitek na celý život, už se těším, až to prostě jednou budu všem vyprávět, i když jsem tam byla 5 dnů, tak za těch 5 dnů jsem si toho odnesla fakt spoustu, jak po psychické stránce, fyzické stránce a budu na to určitě vždycky vzpomínat v dobrém, to na 100%. No a tak ono jako 5 dnů tam teoreticky pocitově bez času, bez telefonu je jako tady jako víc, ne? To jsou jako 2 týdny minimálně. To bylo hrozný, jako za náma tam vlastně fakt 2 celé dny nikdo nepřišel. S žádnou informací, jestli někam pojedem, v kolik někam pojedem, nebo v kolik, my jsme měli hodiny, takže jsme nevěděli. Ale jestli vůbec někam pojedem, nebo za 2 dny jestli pojedem, a to je fakt hrozný, protože my jsme neměli oheň, takže jsme neměli co dělat. Ráno prostě se tam ustlali deky a šlo se na pláž lehnout, jako tam nešlo fakt prostě za boha nic dělat a fakt nevíte, jakoby, jestli si máte jít lehnout a odpočinout si před soubojem, nebo jestli se jdete rozcvičit, nebo já nevím, jdete tamhle, prostě tamhle, jo. Fakt těžko, jako těžký, fakt těžký, vím, že to spoustu lidem přijde směšný, že něco takového vůbec, jako na něco takového si stěžujeme, ale fakt ten den tam plyne strašně dlouho. Strašně, my jsme vždycky jenom koukali poslední třeba 3 hodiny světla, jenom na to sluníčko, jak klesá dolů, už prostě úplně jenom klesej. Jdi dolů. A modlili se, ať už můžeme jít spát, ať nám to uteče, protože fakt já jsem si spánkem krátila čas. Takže tak. No já to jako chápu, protože když jsem to viděla, jak jsem si říkala, jasně, pokud jsou tam souboje, takhle ti to utíká, ale ve finále, pokud tam fakt jako nemáš co dělat a jsi tam celý den a nevíš, kolik je hodin a nevíš, jestli už je aspoň za tebou nějaká část, že se to nemůžeš jako pocitově zkontrolovat, tak je to, jako věřím tomu, že se to strašně táhne. Že vlastně je to jako dobrodružství, ale na druhou stranu to může být i nuda chvilkama. Jo. Takže chápu. Otázka na tvého přítele. Koukla jsi někdy svému příteli do telefonu? Ano. Ok, a věděl to on, nebo ví to? Jo, jakože je to, jako říkám ano, že jako navzájem jsme v tomhle jako spolu otevřený a my si věříme na 100% a když prostě kdokoliv má o čemkoliv pochybu, tak se o tom přesvědčím a jako jdeme dál, takže myslím si, že tohle je leckdy mnohem lepší, než třeba pak žít 14 dnů nebo měsíce s pocitem něčeho, že si něco myslíte a nevyřešit to, takže určitě ano, ale není to určitě nějak pravidelně. Jednou měsíčně. Že bych řekla, každý podělí, tak? Naval? Já to projedu. To určitě ne. Vzala jsi někdy spolupráci jenom kvůli penězům a tím myslím, že to bylo něco, o čem jsi nebyla buď přesvědčená, nebo si to moc neznala, ale řekla jsi, OK, vypadá to jako dobře finančně. Nemyslím si. Ne, asi ne.
jako každou spolu, jako samozřejmě nějaký spolupráce jsou, že mě zajímají víc, některý míň, ale nikdy jsem se jako nerozhodovala úplně kvůli jako penězům. Mm-hmm. Spíš třeba, prostě jestli jsem to chtěla vyzkoušet třeba nebo něco takového. Jasně, asi, jako určitě by byly spolupráce, což je většina, že vám nejdřív pošlou balíček, smlouvu a všechno. Vy to zkoušíte, ale musíte to vlastně vypostovat, ty věci. Mm-hmm. To by fakt mi musela naskákat vyrážka, abych řekla, hele, tohle já promovat nebudu, ale vlastně vy to zkoušíte třeba týden 14 dnů, než pak ty výstupy, že jo, uděláte a postnete na Instagram, takže jasně, že za každou značkou si nestojím a nejsem přesvědčená o tom, že je 100% ve všem super, ale mě ty věci vyhovovaly. Ok. Řídila jsi někdy pod vlivem alkoholu? Ne, já jsem ještě nikdy neřídila, protože nemám řidičák, takže... Aha. Takže jediné, co jsem řídila, je golfový vozík a to dopadlo špatně. A to jsem ani neměla alkohol, takže... Okay, dobře. Tak jo, hele, blížíme se pomaličku do finále, takže to je dobrý. Tak to je zatím dobrý. Uvidíme, co přijde ještě. Jo, jo. Otázky. Vajíčkovka ujde zatím. Byla jsi někdy ve vztahu nevěrná? Ne. Tohle je můj první vztah vážnej, fakt jako vážnej. Já jsem dřív vždycky... Nebo takhle, já jsem se vždycky řídila tím, že když si nejsem 100% jistá, že chci, aby to byl jednou do budoucna otec mých dětí, takže prostě s tím člověkem nebudu. Mm-hmm. A i když prostě mým rodičům nebo kamarádkám to přišlo jako směšně, že říkají, hele, ty ve 20 si tady vybíráš otce svých dětí, jo. Říkám, proč budu strávit s někým čas a budovat něco, když si nejsem 100% přesvědčená, takže fakt jsem vlastně našla toho pravýho, doufám. Mm-hmm. Až teďkon vlastně 2 roky zpátky a zatím je to všechno super a fakt to byl jako blesk čistého nebe. Mm-hmm. Schoda osudu a náhod a potkali jsme se, takže nebyla. Ani to neplánuji. Okay. Podíváme se zpátky ještě do Superstar a zajímá mě, kdo ti tam sednul úplně nejmín. Kdo mi se mnou nejmíň v naší řadě? Superstar z porodců nebo z... Z toho, jak se to říká? Z toho kastu. Z soutěžících. Jo, jo. Z soutěžících. Tyjo, já už jsem tak nějak docela zapomněla, kdo tam byl nebo nevím, ale vím, že mi vadil Timotej. Mm-hmm. Měl tam nějakou takovou menší jako aféru s Hankou vlastně v tu dobu, že tam nějak pomlouval něco takového. A myslím, vím, že z toho byla nějaká jako mini kauza, tak asi on, protože to je jediný člověk, který se tak jako matně vybavuju. Mm-hmm. Jinak s nikým v křížku nejsem. Tak, budeme teď řadit zpěvačky podle talentu. Mm-hmm. Máme tady 3 a ty řekneš od jedničky do, nebo první, druhá, třetí, od nejlepší po nejhorší. Mm-hmm. Máme tady Terezu Maškovou, Leny a Elizabet Kopeckou. Tak první dám Leny, druhou dám Terku Maškovou a třetí Elizabet Kopeckou. Ještě sem do ruky telefon, ukaž posledních 5 jmen v direktu na Instagramu. A? Jo, tak to je v pohodě, tak to můžu ukázat. Kde je tvoje... Tady mám. Jo, tady dobře, mám. Tak to můžu tam. Kateřina Marie Balounová, což je Káťa ze Survivoru, protože jsme teďko spolu ve snínení s Novou. Okay. Pak tam mám Josef Jakab, to je můj přítel. Mm-hmm. Ornou Koktovou, protože jsme spolu měli ještě nedořešené nějaké věci, aby nějaké články byly pochopeny tak, jak správně měly být pochopeny, takže jsme si spolu volali, psali. Mm-hmm. A jsme se nejlepší kamarádi. A tam vyšlo něco špatného? Jakože... Ne, tak jako ono vlastně, ona řekla vlastně v Survivoru, v tom prvním dílu na kameru, že jako já tam nic nedělám a že když někdo jako něco dělá, tak na ně koukám. Mm-hmm. No tak po příletu, když jsem to samozřejmě viděla, protože já jsem do té doby měla 2 rozhovory, a to jsem ještě ty díly neviděla a tam jsem právě naopak říkala o Ornel, že je prostě super, jakoby fajnová ženská, prostě sympatická a tohle. Pak jsem viděla zpětně ten první díl, tak samozřejmě mi to trošku zamrzelo. Mm-hmm. Takže když jsem šla do rozhovoru, tak jsem to měla nějakým způsobem chuť to jako obhájit. Že vlastně teda jako jsme tam v obě nic moc jako nedělali, ale tam se fakt v tu chvíli nedalo nic dělat. Jako co tam budu dělat? Budu tam vymýšlet bowlingovou dráhu? Nebo já nevím, budu tam fakt jako tam, nebo budu dělat kamínkovou cestičku? Vlastně bez toho ohně fakt se tam do toho nedalo dělat tolik. Mm-hmm. A takže jsme vlastně, takže tohle jsem jí jenom jako říkala a ona, že jako úplně v pohodě, že prostě je to jasný, že samozřejmě, jak říkám, do televize se použije jenom pár střípků, takže to třeba ani nemyslela tak, jak to tam bylo řečeno, ale je to v pohodě. No a další jméno Drzý Rezek, což je Zrzek, což je Michal ze Survivoru a pak tady mám Rachel.
jsme včera řešili a dneska strašně mě pobavila včerejší kmenovka, takže jsem se jí na to potřebovala zeptat a trošku podrbat. Tak, poslední tři otázky. Kdo je podle tebe inteligentnější, jestli ty anebo tvůj přítel? Já. Mm-hmm. Myslím si, že jo. Promiň, lásku. Ale prostě tak jako, nebo záleží jak na co samozřejmě, záleží jak na co, ale jako myslím si, že nějakým způsobem obecně, ve všeobecném rozhledu, asi já. Mm-hmm. Ale kdyby třeba jsme se bavili o sportu nebo o češtině, tak určitě on. Tak, poslední věc, kdy budeš potřebovat telefon, podívej se na pět věcí, co jsi googlila. Takový selfish vyhledávač. Adela Krejdlová Survivor. Nova Survivor. Jasně. Adela Krejdlová. HM. A Adidas Campus Pink. Takže ty jsi chtěla vidět pravděpodobně, co se kde nějak jako psalo. Jo, chtěla jasně. Jsem přesně tak, tak já to jako sleduju, že, protože mi to všechno nenaběhne třeba na Seznamu nebo na Google, takže si vždycky každý ráno podívnu a říkám si, ježišma, tak co zase? Pojďte do mě, co se zase kde píše? Co zase kdo někde vyšťoural? A tak teď už se to docela tlumí, ne? Teď už je to jako... Jo, ale tak jako, jak říkám, někomu prostě odmítnete rozhovor v nějakým nejmenovaným jako bulváru a prostě hned je oheň na střeše a hned je najednou tisíce článků o všech špatných věcech, co jsem za svůj život udělala, takže se jenom nad tím bavím, jako já nic jiného ve své situaci dělat nemůžu, než si z toho zkrátka fakt se všeho už dělat jenom prdel. Protože pět dnů v Survivoru spadnout ze sudu, já nevím, co by mohlo ještě být. Tak prostě zase se zapsala něčím, nebo si to budeš i ty pamatovat. Hele, měla jsem první rozhovor s Ondrou, s tebou, ale všude vlastně jsem byla první. Tak aspoň od konce, to je taky dobrý. Jo, jo, taky vždycky myslím. Si pamatuju podle mě jenom toho posledního a prvního. Ne? Ale asi jo. Jako je pravda, že třeba z minulého ročníku a mě vlastně zrovna jako Survivor baví jako jedna z mála reality show, tak... Si zase tak jako nepamatuju moc, co tam byl. Jako zhruba. Jestli tuším ještě takovou tu úplně jako první. Tahle reality show je vlastně fakt jenom o tom, jako kdo vyhraje. Hmm. Protože tam, kdo je druhý, třetí, to se vůbec nedá brát, jakoby, že by měli být druhý, třetí nejlepší. Hmm. Protože pokud ten jeden z té trojice je chytrý, tak si tam k sobě do toho finále vezme prostě fakt ty lidi, kteří nejsou vůbec oblíbený a vůbec nejsou fyzicky ani prostě jakkoliv zdatný a ví, že je porazí. No, takže jasný. Strašně těžko jako určovat nějaký pořadí v Survivor, kdo jako kolikátej byl. Jasně. Jedno je výdrž, kolik dnů tam vydržela, ale rozlišovat to na nějaký místa, jakože druhý místo Survivor, třetí místo Survivor, podle mě prostě, jo, nevím, jo. Je to strašně jako subjektivní, no. No hele, a jdeme na poslední otázku. Je někdo na Instagramu, koho tajně sleduješ, ale nesleduješ ho? Tím myslím, že nemáš jako odkliknutý. A pokud, určitě. Pokud jo, taky jde jedno jméno, kdo to je. Přiznám se, no. Ovlivnila mě kauza Kerry Kirsten a tady mám teď prvního vygooglovaného na mém Instagramu Bayer Dan. Já myslím, že to mě asi hrozně, jako... Mě hrozně zajímalo jeho vyjádření, takže jsem se na to jakoby koukala, ale není to, že bych ho jako nějak permanentně jako sledovala a nesledovala ho. Mm-hmm. Takže tak, ale jako určitě, tak jako nebudu lhát, jako nějaký fake účty určitě jako mám. Víš, že se jí neptala. No víš. A prostě, nebo takhle, já nemám jako kvůli tomu ani, že bych jako chtěla ty daný lidi stalkovat. Ale třeba nějaký lidi mi nějakým způsobem tak vadí, že nechci jako sledovat, že by mi vyjeli prostě na Instagramu kdykoliv. A radši se na to prostě kouknu, jakoby na celý, co tam kdo dal. Za ten celý den. A říkám si, ježiši Krist, zase tohle, nebo zase tenhle, jo. Ale mám to takový jako v tomhle radši, no. No prostě vlastně, strategie. Když ty chceš. Přesně. Kouknu se na ně, když chci, ale nepotřebuji vědět pořád. Já chápu. Takže tak. No hele, takže jsme v závěru. Ještě tady teďka teda smícháme tu tvoji srandu. Že to bohatě stačí na tu vajíčkovou pomazánku. Ty vole. Hele, ještě tvůj úkol je dát tři loky. To je... Teď to takhle předám, tady tu dobrotu. Jako teoreticky nějaký bílkoviny nebo něco takového tam může být. Klidně nedejchej, to je nejlepší recept na to. Dobrý. Není to tak hrozný.
Jak je to tam jenom ta jedna přísada, tak je to v pohodě. Je to jako zjemnění. No ale to jako zvládla z toho v pohodě, že jo? Měla jsem mít zákeřník. Kouváme, že jsem něco nevynechala třeba. Nevynechala, no. No. Ok, budu zpět. Nevětším vždycky stejný. Takže dobrý. Zvládla z toho. Tak Adam, jsme v závěru, takže ti moc děkuju, že jsi dorazila. Taky moc děkuju. Zvládla z toho, myslím, že je dost dobře. Jo, tak já, jak říkám, jsem taková přímočará, já prostě na všechno odpovím tak, jak mi jako pusa narostla a prostě buď se to někomu líbí, budu muset někomu nelíbí, no. Ale tady zrovna v tomhle to byla výhoda, teda. To je pravda. Tak moc děkuju. Taky moc děkuju.